ve dnech 14. až 15. listopadu proběhl v Mohelnickém kulturním centru festival Loutek. Program byl velice bohatý. V pátek 14.11. byl festival zahájen výstavou loutek místního loutkadla a loutkařských spolků, které tu působily dříve. Hlavní část festivalu začala v sobotu od 9. hodiny, a to pohádkou Bezhlavý rytíř, kterou stvárnilo loutkadlo Mohelnice. Zleva i zprava napětí přináší, těžko jej znáš. Příběh, co chybí v něm, prý jedna hlava, přesto jich víc než dost napočítáš. Náš loutkový soubor Loutkadlo si pro letošní loutkářskou dílnu připravil pohádku Bezhlavý rytíř. Hráli jsme ji naposledy před 8 lety. Pohádku doplnil písničkami člen našeho souboru Petr Příkopa. Pohádku jsme, jak už jsem říkala, hráli naposledy před 8 lety a protože je velmi pěkná, tak jsme se domluvili, že ji zahrajeme ještě začátkem prosince pro naše malé diváky. Po celou sobotu děti měly možnost zhlédnout několik pohádek, a to buď v kině, anebo na velkém sále. Na festival jsme pozvali loutkoherecké soubory z různých končí naší republiky. Kromě Mohelnického loutkadla zde hrálo divadlo z Plzně, z Holic, ze Šternberka. Naše loutkové divadlo Kozlík, které vlastně můžete vidět za mnou, pochází z Trusnova. A Trusnov to je taková maličká vesnice u Holic. Loutkové divadlo je staré přibližně tak 2 roky, 2,5 roku. Původně to bylo ochotnické divadlo, až potom jsme se vlastně takhle lehce profesionalizovali. Nyní máme 8 loutkoherců aktivních, jezdíme po školičkách, školkách, základních školách i takhle obcí a na různé kulturní akce, jako i tento festival. Dnes do Mohelnice jsme si připravili pohádku o Luciáškovi, což je o malém čertíkovi, který se učí strašit, odnese krále do pekla a o tom je vlastně celá pohádka. A další naše pohádky jsou například o Kozlíkovi, jak šel Kozlík do světa. To je moc hezká, vhodná pro předškolní děti nejvíce. Potom pohádka o pyšné čarodějnici. A naše nejnovější pohádka se jmenuje Vodnická pohádka. A ta je úplně v celých nových kulisách s novými loutkami. A je moc krásná, taková staročeská, zatím moje nejoblíbenější. Na podzim už není tolik možností, jak trávit volný čas venku. Proto jsme pro děti a jejich rodiče připravili festival Loutek. A protože děti rády mlsají, bylo pro ně v baru připraveno bohaté občerstvení. Festival zakončilo divadlo Kašpárku v svět se svojí pohádkou o princezně Rozmařilce. Festivalu se jako každý rok zúčastnila velká spousta diváků, především malých dětí, které loutkami nepohrdnou.